znovu, obloha byla prázdná, žádné letadlo, žádný meteor. Jen podivné napětí ve vzduchu. Vědci po celém světě zachytili zvláštní signál, rytmické pulsování v rádiovém spektru, které se neopakovalo, ale bylo strukturované. Jako by to byl vzkaz. A pak přišli. Nebyla to invaze. Nebyli to ani ti zelení mužičci, o kterých se píšou v knihách. Byli jiní. Jejich lodě se neobjevily na radarech, protože nezabírali místo v našem prostoru. Spíš jako by ho obcházeli. Zjevily se najednou tiché stíny na nebi, visící bez pohybu. Lidé je pozorovali z budov, ulic, hor. Někteří v panice, jiní v naprostém úžasu. Lodě byly majestátní, tiché, organické, jako by byly živé. A pak se ozval hlas. Ne skrz mikrofony, ale v hlavách lidí. Nebojte se, byla to myšlenka, ne slovo. A přesto jí každý rozuměl ve svém jazyce. Začal první kontakt. Na zemi přistáli zástupci jejich druhu, vysocí, elegantní bytosti se světélkující kůží a hlubokým, klidným pohledem. Nepřišli jako dobyvatelé, ale jako poutníci. Řekli, že hledají. Hledají světlo, které bylo kdysi ztraceno. Světlo, které kdysi patřilo nám všem. Začalo období rozhovoru. Mluvili s vědci, duchovními, s dětmi, s těmi, kteří naslouchali. Přinesli vědění, které jsme nedokázali pochopit. Způsoby, jak léčit bez dotyku. Jak číst vzpomínky stromů. Jak slyšet zemi. Ale nic si nevzali. Žádné suroviny, žádné zbraně. Jen sledovali a ptali se. Co jste se naučili od doby, kdy jsme se viděli naposledy? A nikdo nevěděl, co tím myslí. Časem se ukázalo, že tu možná byli dřív. Možná byli součástí naší historie. Možná jsme my část jich. Trvalo to 7 dní. Pak odešli. Stejně tiše, jako přišli. Bez vysvětlení. Bez slz. Jen v hlavách lidí zůstala myšlenka. Vrátíme se, až budete připraveni. A země už nebyla stejná. Ne kvůli technologii, ne kvůli zjevení, ale protože jsme si poprvé položili otázku, kdo vlastně jsme a co jsme ztratili, že nás přišli hledat oni. Co se stalo potom? Po jejich odchodu zůstala planeta podivně tichá. Ne fyzicky. Auta dál jezdila, děti si hrály, internet běžel. Ale něco se změnilo. Lidé začali vnímat svět jinak. Vzduch, který dřív jen dýchali, teď cítili. Zem pod nohama, jako by ji slyšeli zpívat. Někteří tomu říkali probuzení, jiní psychóza. Ale věci, které předtím vypadaly jako náhody, se najednou zdály být součástí většího vzoru. A pak se to začalo projevovat i fyzicky. Ve vzdálené oblasti Amazonie se objevil obrovský geometrický útvar vyrytý do půdy. Nikdo ho nepostavil. Nikdo ho nepřenesl. Prostě tam byl. A jeho tvar odpovídal symbolům, které kreslili děti po kontaktu. V Grónsku začal led v jedné oblasti tát geometrickým způsobem. V krusích 6úhelnících. V oceánu zaznamenali sonarové boje zpěvy, které nebyly z této planety, ale zněly jako hudba z těch snů. Některé vlády se snažily informace tajit, jiné je zcela popíraly. Ale jak utajíte sen, který sdílí miliony lidí? Pak se objevila brána, zjevení brány. Na poušti v Mongolsku, na místě, kde byla jen prázdnota a písek, vyrostla konstrukce. Nikdo ji neviděl přicházet. Byla hladká, bez jediného spoje, vysoká několik desítek metrů. Kolem ní žádné stopy, jen klid. Když se k ní lidé přiblížili, slyšeli jemné hučení. Někteří, ti, kteří přišli do kontaktu s bytostmi, tvrdili, že slyší hlas. Jste blízko. Vědci se pokoušeli zjistit, co to je, ale žádné nástroje nic nenaměřily. Byla to jen energie. A pak jednoho dne jeden mladý kluk. Nebyl vědec ani politik. Prostě se dotkl povrchu té věci. A zmizel. Záznam z kamery ukázal jen záblesk světla. Nebylo co vysvětlovat.
nebylo jak. O 3 dny později se objevil. Vrátil se. Usmíval se. A řekl, tam je světlo. A my jsme součástí. Co když tohle nebyla návštěva? Co když to bylo pozvání? Co když jsme celou dobu nebyli sami, ale zapomněli jsme, že jsme součástí něčeho většího? A co když ta ztracená věc, to světlo, které hledali, nebyl předmět, ale náš potenciál? Naše schopnost vnímat, chápat, růst, spojovat se, nejen mezi sebou, ale i s vesmírem. Možná jsme celý život koukali ke hvězdám a hledali mimozemský život, zatímco celý vesmír čekal, až si uvědomíme, že jsme jeho součástí. A co když se brány jednoho dne otevřou pro všechny? Možná se nám zdá, že jsme malí v nekonečném vesmíru, ale co když jsme právě my tím bodem, kde všechno začíná znovu? A co když ta návštěva nebyla varováním, ale pozvánkou?